den a jsem bezdáč. Totálně žeru jednoho chlápka, co změnil život naší země. Je to hustý politik, je to hustý typ, je to Václav Klaus. Díky jeho volnému obchodu má každý z nás stejnou šanci skončit na ulici. A chci, aby všichni přijali jeho antiekologický postoje, protože je tady pod mostem skurvená zima. Jenže jsou tady i nějaký pravdoláskovci, co prý bojujou za moje práva a hážou na něj plitky. Ale přitom mu jenom záviděj, jak je dobrý. Proto jsme se tady s Frantou a Pepanem spojili a vytvořili Klausovu armádu. Armádu, co se na něj požere a roztrhá si trika, aby ukázala, že se těší na globální oteplování. Vyhlašujeme proto soutěž pro všechny správný řízky, jako jsme my. Pravidla jsou jednoduchý. Natočte video, jak se pro Klause užerete. A pak na sobě roztrhejte trika. Vítězi nasereme. Co všecko bys obětoval pro svýho prezidenta? Hey, that's our camera!